Takže čau vidíme z dalšího videa a dneska vám ukážu jak si udělat prostě coin spinner a tak, takže co na to budeme potřebovat? Budeme na to potřebovat obyčejný spinner nějaký prostě lepící pásku, nůžky a nějaké many a tak, takže můžeme jít na to. Takže jako první, co uděláme, tak se vezmeme lepící pasku. A já tady musím najít ten konec, že jo. No jasně, že jo. Ještě, že se to přilepilo. A takže na druhou stranu. No zase strašně jako, že nemusíte úplně moc. Tak, přilepíte to tady na to, nevím jak se tomu říká, ale prostě na tohle to přilepíte, jo. Takže tak. Teď si vytáhnete nějaké many. Dvě pětíkačky třeba. Vlastně. To je asi nejlepší pětíkačky. Takže vezmete si, přilepíte semka. Doporučoval bych ještě prostě, doporučoval bych to, to přilepit ještě jednou, protože jak vy s tím budete točit, tak ono vám to může to, jakože to vám bude dělat toto. Takže tady si teď to ještě jednou přilepíte. A já fakt nemůžu najít zase ten konec tady. Zase uděláme, přilepíme, zase přilepíme takhle. No a už to je, takhle teda to kolem toho ustříhneme. Tak prostě máme, tak. Teď na to samé na té druhé straně uděláme to samé. Takže utrhneme. Pasku. Ustřihneme. Přeložíme. Přeložíme. Na to tam pětíkačku. Tak. Přeložíme. Zase toto. To už prostě znáte. Ale doporučoval bych tu kvalitnější lepící pásku. Nejlépe by to byla ta dvoustranná, nebo já nevím, jak se to tomu říká. To prostě tak přiložíme pětíkačku a prostě vypadá to nějak takhle. Takhle, na obou dvou stran to jiný. No, ale musíte prostě vstřihnout to. Si pasku kolem toho, takže tak. Bude to fakt jako do práce. No, dalo by se říct, že to je takový menší hack, protože než byste museli kupovat jo, za nějakých 200 něco korun prostě spinner, kde prostě je prostě coin. Tak to si radši vyrobíte doma a máte to levnější, protože myslím, že prostě lepící pásku a nůžky a asi 10 korun má každý, nebo aspoň 2 koruny to má pak každý, tyjo. Takže tak, no. Tady je to ještě z toho.
na té druhé straně to taky musíte ustřihnout. Doporučoval bych to, toho neustřihovat tolik, protože potom s tím budete ty jo. Tak to budete opět dlouho řešit, jo. Prostě tak, už to máme. Teď si to můžete prostě jednoduše točit, tak ale fakt jako moc toho neustříhajte, protože mě to potom rodit toto. To fakt jako nechcete. Nechcete to. Takže tak, takhle se mě točí tady takhle. Ale tato pici paska to zpřizuje. A kdybyste tam už nechtěli, tak jednoduše to sloupnete. Sloupnete prostě. A spadne vám pětíkačka na zem. No a můžete zpátky ty prachy dát do svojí pokladničky. Já pokladničku nemám, já mám prostě krabicu od hodinek. Tak. Napadla ještě jedna věc. By to bylo, kdyby jsem to točil s tímhle. Má vlastně spinner. OK, takže doufám, že se vám to líbilo. Můžu teda like, odběr a tak dále. A jo, budou asi víc videí se spinnerama. A kdybyste si říkal, co to je, tak prostě blbost. Jo. Takže budou asi videí jenom se spinnerama. A tak, takže doufám, že se vám to líbilo, dejte like a odběr a zatím čus. Sorry. A tady mám totiž pod tímhle, aby mi to drželo prostě tenhle starý přestříkaný spinner, ze kterým dělám prostě, že ho házím. Tak. Takže zatím čus. Prostě tak, přiložíme pětíkačku a prostě vypadá to nějak takhle. Takhle, na obou dvou stran to je jiný. No, ale musíte prostě vstřihnout to pici pasky kolem toho, takže tak. To bude, jo, fakt jako do práce. No, dalo by se říct, že to je takový menší hack, protože než byste museli kupovat, jo, za nějakých 200 něco korun prostě spinner, kde prostě je prostě coin, tak to si radši vyrobíte doma a máte to levnější, protože myslím, že prostě lepící pásku a nůžky a asi 10 korun má každý, nebo aspoň 2 koruny to má pak každý, tyjo. Takže tak, no, tady je to ještě prostě. Na druhé straně to taky musíte ustřihnout. Doporučoval bych to, toho neustřihovat tolik, protože potom s tím budete ty jo. Tak to budete opět dlouho řešit, jo. Tak. Prostě tak, už to máme. Teď si to můžete prostě jednoduše točit, tak ale fakt jako moc toho neustřihajte, protože mě to potom rodit toto. To fakt jako nechcete. Nechcete to. Takže tak, takhle se mě točí tady takhle. Ale tato pici paska to zpřizuje. A kdybyste to už nechtěli, tak jednoduše to sloupnete. Sloupnete prostě. A spadne vám pětíkačka na zem. No a můžete zpátky ty prachy dát do svojí pokladničky. Já pokladničku nemám, já mám prostě krabicu od hodinek. Tak. Napadla ještě jedna věc.
by to bylo, kdyby jsem to točil s tímhle. Má vlastně spinner. OK, takže doufám, že se vám to líbilo, můžete teda like, odběr a tak dále. A než byste museli kupovat jo, za nějakých 200 něco korun prostě spinner, kde prostě je prostě coin, tak to si radši vyrobíte doma a máte to levnější, protože myslím, že prostě lepící pásku a nůžky a asi 10 korun má každý, nebo aspoň 2 koruny to má pak každý, tyjo. Takže tak, no, tady je to ještě prostě. Na druhé straně to taky musíte ustřihnout. Doporučoval bych to, toho neustřihovat tolik, protože potom s tím budete ty jo. Tady to budete opět dlouho řešit jo. Tak. Prostě tak, už to máme. Teď si to můžete prostě jednoduše točit, tak ale fajn jako moc toho neustříhajte, protože mě to potom můžete toto a to fajn jako nechcete. Nechcete to. Takže tak, já to se mě točí tady takhle. Ale tato pizza baska to zpřizuje. A kdybyste to možná chtěli, tak jednoduše sloupnete. Sloupnete prostě. A spadne vám pětíkačka na zem. No a můžete zpátky ty prachy dát do svojí pokladničky. Já pokladničku nemám, já mám prostě krabicu hodinek. Tak. Mě napadla ještě jedna věc. By to bylo, kdyby jsem to točil s tímhle. Má vlastně spinner. OK, takže doufám, že se vám to líbilo, můžete teda like, odběr a tak dále. A jo, budou asi víc videí se spinnerama a kdybyste si říkal, co to je, tak prostě blbost. Takže budou asi videa jenom se spinnerama. A tak, takže doufám, že se vám to líbilo, dejte like a odběr a zatím čus. Sorry. A tady mám totiž pod tímhle, aby mi to drželo prostě tenhle starý přestříkaný spinner, ze kterým dělám prostě, že ho házím tak. Takže zatím čus.